Okej, přijímám výzvu od Tofiase a Dolara Prince, který mi včera dodatečně označil na Instagramu. A nevím, jestli to pořád platí, ale jeden. Svoboda, kde je more, svoboda, mají tajný plány, tak nás uzavřeli do vlastního domova. Svoboda, kde je more, svoboda, hrajou si tu s námi a dělaj jakože pohoda. Ej, otevřete oči kokoti, jsou tu stále hoši, který nechtěj pochopit, že i když mají love, tak zopolují otroci, naloděný na loď, kterou stejně chtějí potopit. Tyhle ty slova mají wow, zavolejte tu brachu mámu, ať nežerou fake news, až zaškol hledat pravdu. Tohle jim teď plus, že nedělám si srandu. More, more, nestuj, bo dostane na gambu. Jaj, more, už mě to nebaví, takže dál bych chtěl nominovat Laurent, Jayma, promiň, jestli tvoje jméno vyslovuju špatně. A dál už nikoho, hýlte se všichni, čau.